What's up, guys? Takže zdravím vás. Dneska bych vám chtěl ukázat video vlastně tak nějak o mě a o mojí přítelkyni, jak jsme se vlastně potkali a jak jsme splodili našeho potomka. Takže doufám, že si to užijete, je to krátká záležitost, nebude to nudit. Tak se pobavte a na konci videa dám odkazy na moje instagramové stránky, na moje facebookové stránky. Takže hlavně odebírejte, sdílejte a jsme pořád na začátku, takže jedem. Tak si to užijte, tady to máte.